Zdravím u dalšího, ano. Máme tu konečně. Yes, skutečně to máme. Yes, máme letky. Máme letky. Ani jak je tohle trvalo. Máme. Vím, že to takový ale... Tak super. Ok. Co se nezafialo? To nefialo. Je to bylo krčepině. Nebo tohle má víc hrná, ale na tom videu to bude vidět, jako že to je modrá. Gečo, jo? Žutá. Boží. Jo, prostě máme. Aj, ty jes. Už to bylo je v češtině, ale... Yes. A teď to je skvělý. A jestli i ten uvádáš, proč se taky nabíjet. Ale flash, to je. Všechny baví. Je zpátý, pánatý. Jako mu to pál. Yes, posíčení postup. Yes, a tady to vidět. Yes. Yes. Ok, jdi. Uvidíme se vaše házadě. Čus. Aren't you proud? No, don't cry, baby, it's all okay. Tomorrow is so...